Ahoj, zdraví Zazi. Dnes tu mám jedno krátké bonusové video pro všechny uživatele Pro Tools na platformě Windows, kteří chtějí používat onboardovou zvukovku, ale nevyhovuje jim ASIO for All. ASIO for All vám totiž při práci s Pro Tools neumožní přehrávat jakýkoliv jiný zvuk než z Pro Tools. A to někdy naštve. Než vám povím, o co jde, rád bych vás pozval ke sledování svého kanálu. Dejte odběr a zvoneček a vězte, že tu najdete to nejlepší, co je na YouTube o zvuku a práci s ním. Teď k věci. Navštiv stránku výrobce ImageLine, dělající velmi oblíbené FL Studio. Stáhni instalátor, spusť instalaci a mezi možnostmi zvol FL Studio ASIO. Až bude hotovo, nastartuj Pro Tools a před otevřením session dej v menu Setup Playback Engine a zvol FL Studio ASIO. A je to. Odteď můžeš pracovat v Pro Tools a zároveň přehrávat jakýkoliv jiný zvuk na Windows. Vítej v roce 2020.